přichází. Počkej, on si to tady sní, víš? To bude špatné. Vyhládla. Ale nemá tam granule, no a tak je to asi to jiného, že? Jo. To je spůjčtanej. Hoď do domu, čekám dolů. Že jo? Slovácko tak tudí, tam to je. No ne. Ruky. A ty nepojde? Musí jít do těho trýsa. No. Taky chlupí. No jo, to vidí, no, jak, no. Tam je domácí, tam je, No, ty doma, je no. paní doma, ano. Tam hodě. Ty doma. No jo, jsi vykoupanej, no. Já to utíkej. Kráva je vždycky první. Aký ne. Tatínku ne. Už to hoď natočený? Ne. Neukazuj mi zadek. Tam jak máš rádlo, to škola vykopaný nebude. Ale stejně na videu bude. To je stejně zajímavý, že kočka žere brambor, že? Ty ho naučili, tak žere, že? Kdyby nenaučili, tak nežere. Jo? Tak to jo? Korbačíky. Já jsem měl pálivý korbačky a to si asi chtěl. A dělal. Má tam jeden korbaček.